jakože jestli jste hráli nebo hrajete florbal a tohle se vám někdy nestalo, tak jste jako šťastný lidi. Dobrý den, jednou do 15 na Zličín. No dobrý den, vy hrajete hokej, jo? Tak to cením. Ne, já hraju florbal, ne hokej. Ježiš, to jsou ty vaše novodobý názvy na všechno, ten váš pozemní hokej. No to já bych vás poslal na let a žádný švédský sporty tady. Pořádně hokej český. A ono je vlastně ten pozemní hokej pro ty, co neumí bruslit, co? Ne, to, že florbalisti neumí. Jsem vás slyšel, co tady na mě jako vyjíždíte. Já jsem jen chtěl tady jako zkusit, jestli to vás doopravdy ty pozemní hokejisty tak štvete, no ještě koukám, že jo. Tak si laskavě byste se mnou někam dozadu s tou vaší hokejkou a ne, že mi tady něco rozbijete. Strašný tohle, ty vole. Ano, ovšem.